To je nezvyk, že máš helmu. Hmm, je? No, i pro nás. Mrtvola je, byl zleva mrtvola. Pojď, pojď. A? Má? Nebyla, jo? Konečně. Ten spícovťák s tou maskou, tyva, dostal jednu do masky. Mám! Dobrý. Jo, jo. Ale došel jsem si tam, že na to napáskuju a zrovna konec hry, viď? Ty vole, to je... Mám! Ty vole! Mám! Mám! Dobře přijítla, no. Hele, hele, jdou, jdou, jdou. Mám. Dobrý. Ano, jasný. Spolu. Jsme spolu, ty vole. Jsem se lek, ty vado. Kde? Tam, jak jsou ty palety. Jo, jo. Zde ní nejedeš.
Díky. Doufám, že to nebyl do prčit, sorry. Běž zpátky, já jdu. Ne, jo, ne, běž, já jdu. Ne, jo? Já už jsem prošel kolem, co? Fakt, sorry, já jsem netušil, že tam někdo může být takhle náš. Neurobíme selfiečku. Kurva, někdo. Co ty jdeš doprava tady? Někdo musí být někde nahoře. Mám! Přelejzal ti. Přebíhaj. Jo, jo. Mám.